Ne, není. Oh. Co? Musíme utíkat. Nezapínej to. Já. Nazbil vám držku, já jsem celka veliká. To jste nečekali, co? Pověla tu všechny až do jednoho. Víte o tom vůbec něco? Víte vůbec něco o tom, jak se šermuje? Jo, ne. Nevím. Hezký zadek. Že jo? Aha, tak ti do ní hezky kopnu. To se vyvedlo. Musíme jít. Proč? Víš, mně se tu vůbec nelíbí. Ale mě jo. Čau. Čekej. Proč? Musíme jít do Paříže. Proč? Mně se v Paříži nelíbí. Mně se líbí tady. No a co? Pojedeme tam? Ne, nepojedeme. Máš blbý make-up. Víš o tom? Ne, nevím. Já žádný make-up nemám. To máš blbý. Nemám. Mně se líbí chlapi, co mají make-up. Ha! No a co? Tak si táhni. Jenom pusa nerozloučenou. Nic jinýho. Máš přece manžela, ne? Ne. Už musím jít. Čau. Já jdu za tebou. Budu se vás držet jako vaše klíště. Stáže? Nesmí nás nikdo vidět. Doufám, že nás nikdo nevidí. Co to je za kost? Jo, aha, to je Fredka. No nic, ta Fredka musí ven. Doufám, že bude. Nevím. Vidíte mě? Skrytou kamerou. Zavolám vám, papa, lala. Kde je? Nemůžu vám zavolat. To je pošuk. Počte mi to. Hodím po něm kamenem. Nebo že by protézl. Takových lidí. Nemám to rád. Hele, víte, my pošuky nezdravíme, takže nashledanou. Co s takovou mýdlovou krabičkou? Co s ní? Je drahá a strašně se mi líbí. Musím si poposednout, jak je to vzrušující. Koukejte, vidíte ten parfém? Tím se holím já. Takže bych vám rád zamával na kameru. Jestli tu vůbec nějakou máte, že jo? No, nevím. No, každopádně ty máš hnusný vousy. A vážíte si tu šunky jen tak, abych já něco platil. Je to něco jako s politikama. Vím, že na mě čumíte. Co? Nějaký drzej, ne? Nechápu vás. Proč chcete od každého, aby vám platil? Nechápu to. Je to hrozný. Štve mě to. Co chcete? Někdo z nás tu nemá blbé vousy. Chápu. No. A jsem znuděný. Musíme jít. Jáp. Utíkáš jako holka. No a co, jsi pomalejší? Někdo utíká. A kdo? Ten, co má blbý vousy? Ne, Zoro. Keci. Jau, já to nějak nechytil. Jsem rád. Co to je? Mám tě rád a nikdy tě nepustím. Dál. Nesem vám noviny, poslouchejte. Co chcete? Nesem vám noviny, ne? Tak. Je mi to velice líto, ale já už noviny dostal. To si děláte srandu, ne? My vám dodáváme noviny každý den. Co? Jdi do pokoje. A už neštvi. Tak dobře, no. Noviny? Ne, on nenosí noviny. A kdo vám teda donesl noviny? Že ne my. Vidíte můj škodolibý úsměv, pane? Ha.
Noviny. A jak hezky voní, sice je necítím, mám rýmu. No, nic no. Nechápu to. No, víte, předplatné časopisu, viď? Už jsem si zaplatil. Takže mi dáte rukojmí. Nevím, co melu. Asi jsem neměl brát ty houbičky. Jmenuji se Lisohlávky, jsou skvělý. Wadi wadi woo, šuba duba, make a maximum. Hele, ty, mladej, nekousej mě jako nějaký upír. Můj táta je tuhej. Nějak to tu čoudí, ne? No to je hrozný. Musíme jít. Nemůžeme jít, když to vám čoudí, ne? Asi jsem nezašlápl vajgl. To je divný. Pojďme. Jo,